Podobnou přetlakovou halu, kterou můžete vidět za mnou, věnoval podnikatel Dalibor Dědek, který se věnuje zabezpečovacím systémům hlavnímu městu. A to se rozhodlo tento dar využít tak trošku netradičně a pro svůj projekt už našlo i své místo. A to přímo zde na Rohanském ostrově, kde by po celou zimu měl sloužit přibližně 150 obyvatelům bez domova a bez přístřeší. Proti se zásadně postavila radnice Prahy 8. Z médií jsme se dozvěděli o záměru pražského magistrátu vybudovat na Rohanském ostrově zařízení pro bezdomovce. Vzhledem k tomu, že tato lokalita k umístění takového zařízení není vhodná, nesouhlasíme s umístěním tohoto zařízení na Rohanském ostrově. Mělo by to velmi negativní dopad na naše obyvatele, zejména v Karlíně a v Libni. Protože si dokážeme představit, co se stane každé ráno. Každé ráno 150 lidí bezdomova odejde z té haly a rozpustí se do lokalit, jako je Palmovka, Invalidovna, Křižíkova a v neposlední řadě do Kajzlových sadů, které jsme za velké peníze zrekonstruovali. Tam celý den budou nějakým způsobem vegetovat, popíjet krabicové víno a večer se možná vrátí do té haly. Co byste chtěli po magistrátu v případě, že by opravdu tento stán nafukovací se tam objevil? Tak my bychom zaprvé chtěli, a to je možná základní věc, na kterou někdo na magistrátu zapomněl, zaprvé bychom chtěli, aby s námi o tom vůbec někdo diskutoval. Pokud to i přes náš odpor jako radnice Prahy 8 postaví, chceme jednoznačné navýšení počtu městských strážníků tak, aby chodili pěšky, nejezdili v autech. Toto navýšení chceme trvale, ne po několik dní, pokud tam bude hala. Myslíte si, že někde v Praze je lepší místo nebo místo, které by odpovídalo bezpečnostním standardům spojených s vybudováním takovéto nafukovací haly? Víte, já nechci radním na magistrátu radit, kde takové místo mají najít. Nicméně si myslím, že pokud někomu hrozí akutně poškození zdraví z důvodu mrazu jako lidem bez domova, jistě by byli schopni dojet i na kraj našeho hlavního města a tam najít nocleh v té darované hale. Pojďme od politiky konkrétně k samotnému provozu. A na to jsme se zeptali provozovatele přetlakových hal na Praze 8, Jiřího Knížka. Tak největší problém při provozování tyhle přetlakové haly je v tomhle případě lidský faktor, protože když by se tam mělo pohybovat 100-150 lidí, tak je potřeba zajistit bezpečnost nouzových dveří, protože tyhle ty jsou nezbytné pro provozování takovýchhle haly. Důležité, aby byl personál vyškolen a dokázal včas evakuovat všechny ty ubytované osoby v případě, že by mělo dojít k nějakým porivům větru a zatížení haly sněhovou pokrývkou. Za jak dlouho si myslíte, že by mohlo být 150 osob evakuováno z takovéto přetlakové haly? No, záleží taky na tom, v jaký by byly pozici, jestli by tam byli ubytováni a zrovna spali třeba večer, tak je problém, jak rychle se ty lidi zorientují, no ale myslím si, že by to byla otázka, já nevím, 10-15 minut, ale zase na druhou stranu v některých případech, když je třeba vánice nebo velký vichr s rychlostí větru kolem 25 metrů za sekundu, tak potom je nebezpečí prudkých pohybů ty plachty a tam se nejedná o to, za jak dlouho budou ti lidé evakuováni, ale aby nebyli zasaženi tou prudce se pohybující plachtou.